pár týdnů, co Pavel Patera vedl jako kapitán, Kladno v baráži o extraligu a tak to dával olomouckým kohoutům gól. Kladnu to k záchraně nepomohlo, naopak Mora se po 17 letech vrátila do nejvyšší soutěže. A senzační posilou Olomouce je právě Pavel Patera. Čtyřnásobný mistr světa a olympijský vítěz se už v pondělí zapojil do letní přípravy Mory. Všechny ty začátky jsou vždycky těžký po tom volnu, ale začíná se vždycky ten první týden trošku volnější, tak doufám, že se zapracuje. Bylo trochu překvapení, že nejproduktivnějšímu hráči baráže majitel Kladna Jaromír Jágr nenabídl smlouvu. 42-letý Patera tak mateřský klub opustil po 17 letech. Když se mu nedomluvilo Kladno, tak de facto u mě to bylo úplně jasný, že půjdu sem, protože, jak už jste říkal, Jirka Dopita a Petr Fiala úplně jsou zárukou kvality. A věk už mám velký, ale já koukám jenom dopředu a co bylo na Kladně bylo a teď koukám na svou novou výzvu. Jsme přesvědčeni o tom, že Pavel Patera je hráč, který tomu ústupu pomůže, má obrovské zkušenosti a je to hráč, který neustále chce vyhrávat. Na to, že Pavel přichází do Olomouce, má určitě vliv osobní vztahy s Jirkou Dopitou i s Petrem Fialou. Se to těžko hodnotí, ale já jsem o tom přesvědčený, že bude se hrát důstojná role a že se o to playoff poparem. Kromě Patery ulovil extraligový nováček zatím ještě dvě posily. Obránce Vyrůbalík už Moře dříve hrával. Veleskušený golman Jiří Trvaj by měl krýt záda Tomáši Vošvrdovi. Další brankář Tomáš Halás odešel do Pardubic. Nejproduktivnější útočník Ostřížek se přesunul do Brna. Kariéru ukončil bek Mario Cartelli. Mario každopádně v klubu bude pokoričovat, ale na jiné pozici. Letní přípravu na extraligu Olomoučané zahájili tento týden na umělé trávě Androva stadionu. Trénovat na suchu budou až do poloviny června. Pak je čeká dovolená. Na led poprvé vyjedou 21. července.